LBS film Melody, druhá část. Musím jít do práce. Ale počkat, dneska je sobota. Nepracuje se. Ding dong. Oni ještě spí. Jdu otevřít. Kdo je u dveří? Ahoj, Melody. Ahoj, Petře. Co tady pohledáváš? Jdu na návštěvu. Takhle ráno. Mamka ještě spí. A jestli jdeš za mnou, tak ne. Hele. To se mnou ještě pořád jako nemluvíš? Ne. Uraženec jeden. Slyšela jsem zvonek. To byl Petr? Jo. Hele, co se mezi váma stalo? Ty to chceš říct, že jo? Ano, chci to říct. Tak já ti to řeknu, ale... Jo, tak se pojď posadit ke stolu. Dobře. Ale je tu víc otázek. Kam jsi ještě šla ve 4? No víš. No tak nejdřív. Mi to řekni úplně všechno odznova. Dobře, dobře. Když jsem šla do té práce mý nový, tak jsem tam umývala jedno auto a byl tam jeden pán s velkým autem. A ten mě pozval do restaurace, že to prý zaplatí. Tak mi řekl, že ve 4 se sejdeme v restauraci Dortíček. A já jsem tam teda šla. Takže to ty... Aha, takže ve 4 jsi šla s tím tvým kamarádem. No, dá se to tak říct. Do restaurace. Jo, chápu. A co teďka znamená ten Petr? Proč se tak urazil? No, řekla jsem mu tomu Jackovi, on se jmenuje Jack, jak jsem s ním byla v restauraci Dortíček, tak on prostě, on se s Petrem znal ze školky a řekl mu jedno tajemství, prej jednou a on to vyzrádil celé škole. A tak se spolu už nekamarádili a řekl mi, že je prostě, on je bohatší než Petr. A že Petr je zlý. No a jak jsem prostě přišla domů, tak jsem to Petrovi chtěla říct. Proč se prostě pohádali a on se urazil a odešel. No a to je celý. Jo a dneska ráno zvonil on, ale já jsem mu to nechtěla pořád odpustit. Aha, tak takhle to je. Jo, takhle to je. To jsi mi měla říct. Víš, když tady byl Petr na návštěvě, domlouval se se mnou, že když přesvědčím tebe, aby prostě si ho vzala, že mi dá víc peněz, ale... Když už vím, že ty máš toho svýho kamaráda, nechceš si vzít jeho? To bych moc ráda, ale musím se ještě s ním domluvit. Dobře, dobře, ding dong. Jdu ke dveřím. Dobrý den. Dobrý den. Je tam Melody? Ano, ano, to jsi ty její kamarád? Ano, dá se to tak říct. Jo, tak pojď dál. Ahoj, Melody. Jo, ahoj, Jacku. Já vás nebudu rušit, já zatím zajdu na nákup. A dceruška, ona pořád spí. Tak je hlavně nezbuďte.
Ano, mami. No, nemáte to tady fakt moc velký. Promiň. No, to vůbec nevadí, půjdeme radši sem. Dobře. Proč jsi přišel, Jacku? Na to bych se tě ráda zeptala. No, protože bych s tebou chtěla mít svatbu. Fakt, to jsem ti chtěla taky nabídnout. No, tak to je skvělé. Co kdybychom ji teda měli? No, bylo by to fakt super. A koupil bych vám i vlastní dům. A my bychom měli dům jenom pro sebe. Tak to by bylo super. Melody, kde to je? Já jsem vás ještě nepředstavila. Děkuji, tohle je moje mladší sestřička. Ahoj. Ahoj. A tohle je můj přítel Jack. A budeme mít se sebou svatbu. Tak to je super, budu tu ružička. Jo. To je fakt skvělý, ségra. Díky. A dám nám víc peněz než Petru. Aha, já jsem si totiž myslela, že si vezmeš Petra. Ne, ten je lhář a podvodník. Fakt? No jo. To si udělá snídaní. Jo, a kam šla mamka? Na nákup. A dobře. No super. Takže to znamená, že tvoje sestra, ano, bude mu, nech to bejt. Jo, to je pak super. Jsem doma, dětičky. Pece, ty jsi ještě tady? Ano. O čem jsi potřeboval promluvit? Mami, budeme mít svatbu. Tak to je super. Myslela jsem, že to nevyjde. Jo, ale vyšlo to. Oba jsme chtěli. Jo. Tak to je super. Zvolám všechny naše kamarády. Babičku, dědečka a tak. Dobře, mami. No super, je to říct, já to jdu říct mé rodině. Když tak tady máš moje telefonní číslo, díky, já ti když tak zavolám. Dobře, tak ahoj, jdu to říct svým rodičům. Dobře, obvolala jsem všechny, svatba bude prej zítra. Já se tak už těším. Jo. A může být ružička? No jasně. Super, bude tam velká oslava a bude tam hodně jídla. No to si piš, zařídím svatbu. Kde budeme ji chtít? To je jedno, třeba někde venku. Jo, to by bylo fajn. A kam šel Jack? Šel to říct svým rodičům. Super, doufám, že bude milý. Jo, je milý. Tak to je super. Já se tak už těším, budu družička. Tak tě trošku vystrojíme, učešeme a tak. Ale až zítra je přece ta svatba. Ale pro jistotu jdu se na nějaké oblečení. Počkat, kde jsi byla v tom krámě? Textil a koupila jsem oblečení na svatbu. To je super. Jo, je to. Dong, to bude asi Petr, já budu otevřít. Dobře. My si dáme snídaní. Dobře. Melody? To bude tak super. Ahoj, Jacku. Dobrý den. Slyšela jsem, že plánujete svatbu a tak jsem nakoupila vám oblečení na svatbu. No tak to je super.
Jo, to je. A mám ji. Nechceš si s námi dát snídani? To by bylo fajn. Melody, pojď si dát také snídani. Dobře. Ještě, že máme tak velký stůl. Připravím vám nějakou lahůdku. No, moc jídla nemáme. To nevadí, já vám budu kupovat hodně jídla. To je fakt super. Ale fakt, Petr je hrozný. Tak to nerada slyším. Počkat, kolik je 12? Teď jsme si ani nestihli dát snídani. No, místo snídaně budeme mít oběd. Takže tady vám dám oblíbené jídla. Petře, nevím, co máš rád ty. To je jedno, co mi dáte. Já všechno s tím, co mi dáte. Dobře, tak ti dáme třeba tohle. No, tak jdeme jíst po obědě. Páni, to bylo fakt moc dobrý. Jojo, moc krát vám děkuji za oběd. To nevadí. Nemáš zač spíš. Jo, super. No tak. Jo, dobrý. Tak my se jdeme připravit na svatbu. Jo. Dobře, pojď. Připravím tě na družičku, dobře. Pokračování příště.